Ani vlastně vy můžete, že jo? Další je tam vzadu za vámi, tam je další dobíce, další příské chodby. A pak je taková menší prohřivka tady za mnou, tady je tam se až pod chrám svaté Barbory. Takže tam se taky dalo dál projít. Samozřejmě, my se teď odsud budeme vracet. Prošli jste už takovou drobnou přehradu. Ale jste ještě poskakujete. Cestující jsou za jízdy povinni sedět. Tak sedí. Tak sedí.